manželkou máme už 25 let jedno společné. Chuť na kaštan. Čokoláda Orion je díky své bohaté chuti pro mě vždy jasnou volbou. Vždycky jsem si vážil kvality. Milý Orione, ať nám záříš dalších 125 let. Každý má svůj Orion. Pro mě je to odjakživa Kofila. Ta nejlepší odměna i inspirace. Ďakujem vám všetkým za dôveru v naše produkty, vďaka ktorej je tu Orion s nami už 125 rokov. Bez vás by to rozhodne nešlo. Nech vám chutí. Orion, naše čokoládová radosť už 125 let.